Vidím to už. Dám vám radu, nestavte multishotku. Ne, proč? Protože jinak vás stýknu. Jo. Je OP? Multišetka je se slabá hrozně. Difficulty 90%. Počkat, co to, odkud to chodí? Nebo kam to chodí? Napiš Hej, odkud to chodí, nebo kam to chodí? to. What Chodí the to z fuck? lesíku. Vy máte nějak oddělený teďka ty lejny, ne? Nemáme, my jsme Máte... dole. A jo, počkej, nahoře máte, jo. Na co mám To je jedno, volat? kde budu Na stavit. co mám? Počkej, A to na když napíšete schválku. duo, tak se změní terén, jo? Jo. A. Poison, to, okej. Sauron, jdeš zase Já kam jdu mám to? roketku. Ano, roketku. Hej, jenom menší otázka, jakou multishot jsem musel, multishot nebo chaos? Multishot. Ok, tak mám chaos. No nic tak zdále, tak zase tím mě odebo se teda. Tam nahoře? Oh shit. Víš, to je takový zlozvyk. No, s Bohem Uroboros. Ouroboros. Jo, někomu to Mám taky prochází nějaký už. díly. Jelomis. Oh. Bounty je strašný osbe. Je no, je to Je. silná. Pičo vole, přiběh mi nějaký strom z druhé strany, čí to je? Kdo to tady zapomněl? Tak čí to je dítě? Kdo to tady Je to zapomněl? meme týmový nebo co jako? Jakože... No celkově to je týmový. A bacha na Airy, na bounce veška neutočí na Airy. A můžu někde proto posílat mám jednotky nebo ne? Co? Jednotky se můžou někde posílat? Ne, ne, to je týmový, máme nebo tři. prostě TDčko. Týmový, no právě. Jaká tureta točí na Airy? Okay. Třeba Rocket taverka nebo Air taverka. Nebo Chaos taverka. Jo, nebo Chaos, nebo Multishot Nebo taverka. Nebo Poison taverka. Nebo Siege taverka. Multishot se dostal. Ne, Siege taverka ne. Druid taverka nebo Jo, ten nějaký boss už jde. Ty Bossové tu jdou. chodí furt. Jo no. Jednoho jsem zabil dokonce. Letecký je taky nahávit. Letecký to vidíš ty Ještě. tabulci incoming waves, jo. Tak se hlavně musíš připravit na letecký, no. Jsme připravení. Doufám. Je samo, já jsem připravený nahávit, víš? Boss? Mak tahá to pozemní a tahám to v duchu. Jo, teď jdou docela slabé jednotky. Za free elo teďka. Jak to všechno zmizlo? To je úplně. Kolik mám kill? já tě potom předhoním až. No co je ten na letecký. No co je ten testovací? Ten testovací je testovací. Prostě další boulder. Ten staví Fire Taverku, Thorn Taverku, Blade Taverku. Blade Taverka není špatná, ale utočí jenom Lem, ale... Vole mě proběh boss, který má 13 HP k buzeram. Neboj, nech bosse běhat, ty na stranách je zabijou, pak je zabijem mi poison. A ten multiš je slabá Blade, jo? Právě zabil to Mika, vole, to mě Bladewing se tedy... Jo, Bladewing a Mika Bladewing a dochrání, Jako v čem? To Blade je nějak vysoko, ne? Mám dělat, já nemám na vylepšení. Blade má nějaký killy hrozně velký. Je hrozný s ním. No teď si nahrabete jakože. Jo no. Teďka jo. Jo, zabijte bose, přesně tak, nice. Hlavně ty, co jsou kolem dokola, tak si nahrabou i na těch líbecích, co prošli. To doufám. Myslíš to, co jsou na těch stranách, jakože pravá dolů, ale hlavní meta? Tak, ne.
Kuret Brava je like armor plus. To bude to zvládat celá v pohodě teďka. No konečně, Sauron. Ti ptáci taky docela dávají. Pochodem, ta věžka je furt stejná. To mají problém. Já vím, ale tady ty mají menší armor. Já jsem nedával na, já jsem taky dával na hit, jenom jich prostě bylo nějak víc. Ne, ne, tam ty jsi sice dával na hit, ale tady ty mají light armor, takže ty dáváš 100% na hit. Já ještě do toho zabijím harpě z druhé strany. Jo, no, to máš aspoň feet nějaký navíc. No, platí se i všechny vešky, alebo len jeden druh? No, jednu vymaxuješ a pak další. Vymaxuju, když se podíváš na tu mapu, tak... Teda musíš mít jakoby bounce air třeba tak, ale... jednu vešku maxuješ, to je lepší. Ty předhodil nějak. Ama. Podle mě. Jestliže to kill mi začne pouštět, tak ho kickujem. Je to randomak. Zatím to nepouští. Zatím to moc nepouští, naštěstí. No, já to nepouštím vůbec. No tak on mě aspoň feedí, že jo, takže to, já bych ho nekikoval. Mě to pouští mrazí. No jako free feed, to se mi hodí, free feed. Já to skválně potom ještě víc doprava, aby ty ve Sauron měl nějaký killy z těch svých, ale... Jo, další air bude teďka za chvíli. To si musím našetřit na... To není fair, já mu oslabím bossa a on ho zabije jen tak vole na ránu. Jo no, to tak ale zase k tobě třeba přijde boss oslabený taky, ne? Nebo ne? Že jsem si nevšim. Když mě třeba chodí oslabení bossové, já zabijím. A taky pouštím jakoby bose oslabený, jak ke mně chodí oslabení bosové, takže to je dobrý takové. Taková výhodná kombinace. Kdo má nejvíc killů? Blade, to Blade to tahá nějak. Tomu říkáš oslabený boss, vole, neměl ani na čtvrtinu hápek, vole, a šli dva za sebou. Tak to ne, to nebyl můj, ale v tom případě asi. To nějakého... No na prvním místě jsme dva, no. Nějakého neznám boha. Jasně, teď projde další, který má vole více jak 3/4 HP. Tyjo, to je to docela pálí, ten kanón. Co jde další? Dobrý. Ježíš jede na kolita, jo? Ale už je to hádko, jo? Já se s ním zabijím docela. A se těch docela dost peněz. Já taky dávám celkem v pohodě. To jsem lepší, já nedám ten větší damage. Ty, já jsem první, tak já v pohodě. Nice. Docela dost peňází jsem viděl na tom. A ta roketa verka je hodně dobrá do single targetů silných, no. To je pravda. To se hodně hodí. Tak, Siege Engine na 6 už konečně. Hej, Maku. Mak, Sauron. Na 7, jo. To ty jedete jenom takhle, jo. Vy to máte rozdělený, jeden maxuje Infernal, druhý Bouncing. Zajímavé. Ne, počkat, neříkal jsi, že Bouncing se nejde Maku? Ne, multishot se nevyplatí. Multishot, ne Bounce. To Bounce právě že jede, protože Bounce je nejvíc. Já nevím hoši, já mám obě ta verky a jsem zatím v pohodě celkem. Jo no, já taky mám obě. Tak kdyby jsem měl obě, já mám pohodě, Bounce jenom. Já tady, jakože já si na Sauronovi vydělám a Sauron si vydělá na mě. Už to zase lítá, Saurone. Budeme. Sauron.
Vidíš to? Jo, už to vítá, ale furt to není ten na maximum. Není no, ještě vole. Hej, jaká je dobrá aura to ty kura jsou potom ještě hezky vidět, to je krásně je vidíš, jak to vítá. Ty kody no. Jo, pojďte ke mně, potřebuji nějaký líky podchytat, mám málo, mám jsem podfíděnej. Jako Blade to pořád jakože jede nejvíc no, ten má hodně dobrý. Ten je hodně dobře na tom. Můžeš to potáhat, Blade. Fak jo, jsem se nevšiml, vole. Ten střed. Potáhej to, Blade, ať věřím. Jako kolem mě nic neprojde, to všechno končí u mě. No, u mě taky no. Já taky zabijím. Když něco pojde, tak ta to vyčistí tam. To je dobře, že zabiješ ty bossy nahitovaný konečně. No jako vám to ne, u vás to neprojde, protože tam strvá na to, že i Marta, že teda, no Martas, no. A prostě víš tolik kavrek Martasy. Jo? Vylepšit jednu, ne? Lepšit, ale jednu. Než stavět 60 kavrek. To podle mě nevyplatí úplně. Tauron, udělej si self auru, dělej. Jo, hned jdu. Ale peněz. Stojí míň a dává všechny buffy jenom to. A co dělají ti ostatní? Dávají buffy. Vole, prej udělej si taveru, já mám za celou dobu jenom 4 taverky. Já mám 2 jenom. Já mám 1. Já mám 10. A keci, Maku máš 2. Dokonce 3. Že, Mak je celou dobu s jednou taverkou. Teď má 2, Mak, konc keca. Ta druhá to je na jedničce. No a to vidíš, máš ji. Ano, měl bych si zvyknout na to, že je Mago, že? Jo, je to ulhané. A na svině. Už mám druhou, protože mám jednu už na maximum a čekám do 30. Už lítaj pandy. Jo ano. Co to lítá, to je nějaký pivo nebo co? Ne, to jsou pandy. To jsou pandy. To jsou pandy? No. To je normálně panda útok, že jo? Letecký zase. Konečně letecký. To mi to teďka trošku prochází. Ale jenom trošku. Jenom malinko. Ale proti Aerům jsem dostal vypomenej. Vlastně ty Aery procházejí, protože to nestihá zabíjet. Jich je hrozně moc. Procházejí hlavně. A dobrý, už mi neprochází, už to je v pohodě. To trojná bude jít. Úplně easy už to je. Tam nepojde Maku. Haló? Jo, proto tam jsou, víš co. Projde, co máš na Aery, vole, já nemám ještě ani já mám na Aery tu roketaverku. Tu roketaverku mám na Aery. No on má multishot do Aeru. A do posledních má ten plamen, jo? Dobrý, už mám chiméru a už to dám na pohodu. Jinak až bude level 30, tak si budete moci upgradenout hrdinu. Hrdinskou taverku. Ten sbírá levely a dáváš mu skilly. A co je hrdinská taverka? Když vylepšíš taverku na určitý level. Ten nejvyšší upgrade taverky. Jo, když vylepšíš taverku na určitý level, tak budeš mít hrdinskou. Jo a co jde s tou hrdinskou pak dělat? No, prostě má skilly a lepší a sbírá levely. Levluje se, no. Fakt. Myslím, jako, že skončili teďka, jo? To skončili, jo? To už? No, protože je tenhle... Počkej, jaká barva začala běhat? Jak to? Kdo to mavě pustil, vole? Ten modrá hodně běhá. Mráža? No jo, no, smilo. Ty vole, hoši, do mě poserte, vole, to ne. Dal bych to znovu. Ach jo. Dal bych to znova, Smilo to dostal. Nejenom Smilo jako. Jo, tak běhala tam červená a Favě modrá. Ti, co mají nejmí kilu, to posrali.